Strana 18, cvičení 2, přečteme si zadání, rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá, správnou možnost označte křížkem. Tak, první tvrzení Ačko, úsečku i polopřímku lze změřit, takže s úsečkou to je jednoduché, ta je od bodu například A do bodu B. Čili má dva krajní body, vím odkud kam. Ano, ale s tou polopřímkou, ta má Jeden počáteční bod a potom druhý, který určuje směr té polopřímky, která si potom může běžet neznámu kam. No a tady? Ano, ne. Jedno ano, druhé ne. I. Tak to, to by muselo platit oboje, aby to bylo ano, takže ne. Body na přímce vyznačujeme křížkem. Jak je pak tohle myšleno? Mám přímku a teďka na ní chci udělat vyznačit bod. No určitě, jo, už tomu rozumím, určitě to neudělám takhle. Udělám to jenom jednou čárkou, která je kolma, takový křížek tvoří. Takže ne, křížkem ne, jenom čárkou. Křížkem označujeme bod, když ho normálně rýsujeme. No a teďka C. Přímku můžeme popsat pomocí dvou bodů, které na ní leží. Jo, takže normálně přímku, popisujeme malým psacím písmenem nebo malým písmenem, ale když na ní leží nějaké dva body, tak pomocí té značky ta oboustraná šipka a těch dvou bodů vlastně mohu popsat tu samou přímku. Tohle je přímka P anebo přímka AB. Takže můžeme pomocí ANO. Tak a jdeme dál polopřímky navzájem opačné leží na jedné přímce. No samozřejmě. Čili to je jedno z pravidel. Máme bod A a teďka tady bod B a C a máme tady polopřímku AB a polopřímku AC a ty musí ležet na jedné přímce. Ještě aby to byly polopřímky opačné, tak musí mít teda společný počátek. To ano, ale tady se bavíme o jedné přímce, tak ano. Čtverec má všechny vnitřní úhly pravé. Čili čtverec no, od ruky, všechny tyhle ty čtyři úhly jsou stejné a jsou pravé. Mhm, tak to je také pravda. Tak, budeme to mít dobře? Máme to dobře. Bezvadný. Všechny ty, ta tvrzení jsme si odůvodnili a máme je správně, tak si myslím, že si to budete pamatovat, až to budete dělat sami, že to budete mít také dobře.